Jedem. Mohl jsem natočit normální pití piva. Ale my jsme řekli ne. Žádný umělý sníh. A tímto bych chtěl poděkovat Martinu Častovi za to, že mě nominoval do této výborné hry plné zábavy, piva a adrenalínu. A tímto bych chtěl také připravit další zástupce do této hry. Petra Částka, Káťu Vaňkovou a milovníka piva Farnu Gašpara, protože tento fyzikální seminář to vážně zaslouží. Musím ukázat doma fakt. Takže že nejvtipnější část nás teď čeká. Vypust to. Lukáš, dej si to na hlavu, dělej. Ne, ještě ho dáš. Jo, fakt to vyp, jo. A ještě tam tak nejítí. Vyházej tu vodu ven. To stačí. To daleko už po tebe nepůjde nikdo. To se právě bojím, že šlápne na to. Na minul nebo na co? Dělej, jenom se pojď. Hlavně tam nezapomeň tu lopatku. Tak mám jít do toho, jo? No tak teď Jasně. musíš, vole. Jsi tak daleko. Připrav mi toho ruma. Jo. Máme připravenýho, jdu pro něj. Neruší. A ty vole, dobře už. Jej! Yes. Plesk. Už mu to asi jedno. A vylez, dělej. Máme to i publikum. Pán snad dět vy volové. Věřte, pane. Ne, jak se utírá.